Jak ses k tomu dostal, k tomu tradingu? Nestalo se ti třeba, že by si řekl, že už tě to nebaví a že chceš třeba dělat něco jiného? Tak já tomu nevěnuju třeba 8 hodin denně, ale jenom pár minut denně, takže mi se to nějak neomrzí. Když jdu tradovat nebo když si sednu k počítači, tak je to pro mě určitý relax. Takže ten počítač a ten trading máš spíš něco, co máš jako zaměstnání? Mluví do tradingu jako zaměstnání, když tomu věnuješ pár minut. Když tě to moc nezaměstná, tak to úplně nesedí. No. Takže možná je to takový koníček, který na začátku byl určitým dobrodružstvím a způsobem, jak se pokusit trošku zhodnotit nějaké úspory. Postupně vlastně se to stalo něco, co mě dokáže živit.